Dobrý den, já se jmenuji Tomáš Franc, jsem ze vzdělávací kanceláře Evropské vesmírné agentury ESA SRO a rád bych vás seznámil s programem pro školy, který máme připravený pro vás pro letošní školní rok. ESA je zkratka anglického sousloví European Space Agency, Evropská vesmírná agentura, která má v současné době 22 členských států a jak můžete vidět na plaketce, která se nachází na Mezinárodní vesmírné stanici, tak i Česká republika je členským státem a díky tomu tady právě funguje vzdělávací kancelář ESRO. Ta funguje v České republice už 8 let, je určená pro mateřské školy, základní školy a střední školy a za těch 8 let podpořila v akreditovaných programech už více než 9 000 učitelů, spoustu žáků a zároveň navázala spolupráci s více než 300 škol z celé České republiky. Co všechno vzdělávací kancelář nabízí? Pořádáme konference, semináře dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, pořádáme víkendové školy, zajišťujeme školám technickou podporu. Dále tvoříme a pilotujeme výukové programy, přednášky, laboratorní a terénní cvičení, pořádáme exkurze. Vymýšlíme a vyrábíme výukové pomůcky, mezi které patří gravitační simulátor, možná komora, nebo třeba rampa pro vodní rakety. Dále koordinujeme ESA školní projekty, ke kterým se ještě detailně dostaneme a občas pořádáme i speciální akce, jako je například spolupráce s různými institucemi, například s Českou televizí nebo s Národním muzeem. Zde vidíte seznam akreditovaných kurzů dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Já je nebudu číst všechny do detailu. Jsou nově akreditované pro nový školní rok, jsou aktualizované o nové informace. A jaké výukové pomůcky nabízíme? Už jsem zmínil, že máme například gravitační simulátor, který můžete vidět zde. Už je vlastně vyrobený, hotový, nadizajnovaný a s jeho výrobou počítáme od ledna. Dále chystáme aktuálně ve vývoji možnou komoru. Již máme těsně před dokončením rampu pro vodní rakety, kterou můžete vidět zde. Je to speciální vlastně odpolovací rampa, díky které dokážeme tu vodní raketu natlakovat na opravdu velký tlak a potom ta raketa dolétne až téměř 100 metrů do výšky, anebo když to nakloníme, tak až téměř 200 metrů do dálky. A všechny tři výše uvedené pomůcky budeme vyrábět v dílnách na střední odborné škole na Jarově. Díky tomu vlastně zajistíme to, že tyto pomůcky budeme dávat školám za co nejnižší cenu. Potom ještě naše vzdělávací kancelář nabízí k zapůjčení pro školy tzv. Spacecraft Materials Kit, což je vlastně sada takových materiálů ke zkoumání, takže když byste o to měli zájem, tak to můžeme vám zapůjčit. Zde vidíte už vlastně rozjetou výrobu toho gravitačního simulátoru v jakési ještě testovací verzi. Tady vlastně, aby bylo jasné, i když je tady vedle mě, aby bylo jasné, o co jde, vlastně gravitační simulátor simuluje pohyby planet ve sluneční soustavě. Je tam vlastně pružná látka, tam se dá doprostřed těžká koule, která nám představuje slunce a okolo pouštíme kuličky, které pak představují planety a je to nesmírně populární. Tady je ještě jednou záběr na tu vodní raketu a na tu speciální odpolovací rampu. Tu ještě chystáme doplnit vlastně o úhloměr, abyste mohli například dělat i nějaké třeba videoměření, závislost doletu té rakety na úhlu sklonu. Zde je detailní záběr na ten Spacecraft Materials Kit, to znamená, je tam sada vlastně kostiček z různých materiálů a je k tomu samozřejmě návod. Jsou k tomu i další součástky, aby vlastně, když třeba vaše škola není příliš dobře vybavená pomůckami, tak jste k tomu nic dalšího nepotřebovali a mohli jste vlastně pomocí jedné tady té krabice vlastně zkoumat ty materiály, ať už co se týká třeba tepelné vodivosti nebo elektrické vodivosti. Tak, už jsem zmínil, že
vlastně zaštiťujeme podporu pro 5 ESA školních projektů. Zde máte jejich loga a i názvy. My se k ním teďkonc jednotlivě dostaneme. Čili soutěž nebo projekt Astropy je vlastně o tom, že máme naprogramovat experiment, který potom poběží na Mezinárodní vesmírné stanici. Je to vlastně soutěž ve dvou úrovních. Pro nižší, řekněme, úroveň stačí naprogramovat jenom nějaký hezký obrázek. Pro vyšší úroveň už se jedná opravdu o vědecký experiment. Mission X je vlastně, má podtitul Trénuj jako astronaut, kdy se jedná o sérii cvičení nebo i nějakých zdravých stravovacích návyků, aby si malé děti opravdu vyzkoušely, jak vypadá taková příprava astronauta, ať už co se týká teda série fyzických cvičení nebo stravování. Moon Camp je o modelování základny na měsíci ve 3D programu a ta má 3 podkategorie úrovně obtížnosti a nejde jenom o to udělat, vymodelovat tu základnu ve 3D programu, ale jde i o to vlastně sepsat k tomu dokumentaci, jak by ta základna vůbec byla postavená, jak by fungovala, jak by byla zajištěna energie, stravování pro přítomné astronauty, ochrana třeba před radiací a podobně. Takže je to vlastně komplexní projekt a samozřejmě je to velmi aktuální téma základny na měsíci. Soutěž CANSAT je o stavbě minisatelitu, který potom vystřelíme touhle s tou velkou raketou, která vlastně umí vylétnout až 1 kilometr vysoko. Tu raketu jsme vyvinuli ve spolupráci se spolkem Czech Rocket Society. A je to nesmírně komplexní projekt, protože nejde jenom o to vyrobit ten minisatelit, ale součástí musí být i vlastně několik senzorů, které potom během toho letu té rakety a následného pádu toho CANSATu měří a odesílají data. Takže je tam jednak ta vlastně radiokomunikace, je tam to vědecké měření a samozřejmě ten CANSAT musí i zároveň úspěšně, bezpečně přistát na padáku, takže je to vlastně i o tom pádu toho tělesa, takže je to nesmírně komplexní projekt. Tady bych rovnou i zmínil, že takovou největší odměnou pro ten vítězný tým z toho našeho národního finále je potom postup do evropského finále, kde mají ještě výkonnější raketu, kde to potom vylétne až 3 kilometry vysoko. No a posledním z těch 5 projektů, o kterém jsem ještě nehovořil, je projekt Climate Detectives, detektivové klimatu, což je o tom prozkoumat, identifikovat nějaký problém nebo jev, který souvisí se změnou klimatu, prozkoumat ho pomocí družicových snímků, pozemních měření nebo nějakých historických dat, zjistit, jestli se teda jedná opravdu o aktuální problém nebo ne, a v případě, že ano, tak vymyslet, zkusit i navrhnout, jak by se ten problém mohl vyřešit, zmírnit a informovat o tom například veřejnost v místních novinách, na sociálních sítích nebo informovat třeba o tom starostu. Pro tento projekt máme k dispozici od Evropské vesmírné agentury takovouto věc, které říkáme vlastně měřič kvality ovzduší, v originále Air Quality Platform, což je velmi sofistikované zařízení, které umí měřit a sbírat data hned několika důležitých parametrů kvality ovzduší. Můžeme opět zapůjčit do škol. Dále se nám podařilo získat několik grantů pro školy, kdy můžeme podpořit až 20 škol, každou z nich 5000 korunami na nějaký jejich projekt, který dělají a souvisí s vesmírem. Pozor, zdůrazňuje, že to nesmí být projekt, který souvisí s těmi právě prezentovanými 5 ESA školními projekty. Musí to být něco jiného, například děláte nějaké pozorování noční oblohy, nebo třeba máte i třeba nějaký výtvarný projekt, že máte něco nakreslit, vymodelovat a podobně.
A podrobnosti, jak získat těch 5000 korun, zveřejníme na našich stránkách během prosince a žádat o tento 5000 grant budete moct v lednu. Já bych vás ještě rád seznámil na závěr s naším programem během aktuálního Czech Space Weeku 2022, kdy vlastně budeme informovat o všech těch školních projektech jednotlivě zvlášť v dalších videích, abyste se dozvěděli detaily. Já jsem to vzal teď opravdu velmi rychle. Pak bych vás ještě rád i pozval, že v pátek 2. prosince budeme vysílat i ještě kromě jednoho z těch projektů, budeme vysílat prezentaci o aktuálním vesmírném programu Artemis, který se týká návratu člověka na měsíc, ale nejen toho návratu. A vlastně bude to prezentace, kterou si pak budete moct stáhnout a použít přímo ve škole, ve vaší výuce, aniž byste si k tomu museli cokoliv chystat. Takže určitě doporučuji k vašemu zhlédnutí. A součástí našeho programu během Czech Space Weeku je doprovodná akce, která proběhne 9. prosince, na kterou bych vás rád pozval. Je to doprovodná akce, která souvisí s jedním z těch 5 školních projektů, a sice s Mooncampem, kdy zájemce o tento projekt pozveme do velké haly pro virtuální realitu Virtuplex, která se nachází v Praze. A zkrátka projdeme se tou měsíční základnou ve virtuální realitě. Tady vidíte záběr už z jedné takové podobné akce, kdy tam na vás čekají tři odborné prezentace související právě se základnou na měsíci. Na záběru je zrovna kolega Tomáš Rousek, což je vesmírný architekt, který se opravdu vyloženě zabývá měsíční základnou. Tady potom můžete vidět, jak to vypadá, čili tady je hlavní obrazovka toho ovládacího zařízení, kdy takovouhle měsíční základnou v té virtuální realitě pak budeme toho 9. prosince procházet. A za tou obrazovkou je ta velká hala pro tu virtuální realitu, kde se pak chodí. A tady pak reálně vidíte, jak to skvěle vypadá. Máte brýle pro virtuální realitu, na zádech baťůžek s výkonným superpočítačem, který to všechno řídí. A tady pak je záběr na to vidět, jak vypadají ty postavy v té virtuální realitě. Určitě přijďte, přihlašte se, kapacita je omezená, detaily najdete na našem webu. Zde vidíte jeho adresu, je to sro.spaceacademy.cz. Aktualizovali jsme ho během letošního léta a obsahuje aktuální informace, informujeme tam o veškerých našich akcích, takže je tam jak program na tento Czech Space Week, je tam i pozvánka do toho Virtuplexu a postupně budeme přidávat další a další akce. A na těchto stránkách najdete i detaily k těm 5 školním projektům a stejně tak tam potom najdete během toho prosince informace k tomu, jak získat ten 5000 grant pro vaši školu. Zde jsou kontakty na mě, e-mail, telefon a ještě jednou ta naše adresa. A určitě, pokud máte nějaký dotaz, neváhejte, napište mi nebo zavolejte. Já vám děkuji za pozornost a těším se, že se potkáme na některé z našich vzdělávacích akcí, které naše vzdělávací kancelář ESA SRO pro školy pořádá.